nového videa. My jsme si připravili takové zase trošku jiné video než vlog. Vlog vyjde zítra. A připravili jsme si video. Kdo by spíš něco udělal? Máme tady jmenovky. Každý máme teďka, mamka, malý Salmi. Přečtu otázku a každý na tu otázku odpovíme. Kdo by spíše z nás na něco zapomněl? Jednoho. Kde máš? Tatka. Aspoň to potvrdí. Ale musíte dávat stejné. Takže, kdo by spíše vypil celé mlíko? Takže Lali s taťkou, budu mít dobré kostička, jo? Kdo z nás nejvíce podvadí u her? No tak to je fajn, že se přiznáš. Kdo podvadí? Cože? Já podvadím. Já podvadím. Kdo by vydržel celý den bez mobilu? Ne, to dík, Minko. A jo, správně. Kdo by nevydržel celý den bez mobilu? Jasné. Já tady něco tak. Jo, fakt. Ale trošku No, já jsem měla tebe. Jo, ale asi spíš já. Ale když bez něho vydržím, tak jsem pak strašně rád. Pak, kdo by... To se ale stalo si to. Kdo by zvládl jíst celý týden jenom kuře? Taťka, nesnaší kuře, Ciri, to víš, ne? Mohle furt. Mamka, jo. Takže, kdo je z nás... Nejchytřejší. Ne, nejpoctivější. Co to je nejpoctivější? Jakože nepodvádí u her, když se něco řekne a no to je to nejpoctivější. No tak to ani náhodou. Já mám tež Salmínku. Mamka. Jo, děkuju. Ale já mám Salmínku. Já taky Salmínku mám Salmínku. Je poctivá, ty určitě. A já ne. Já jsem pokaždé. Salmínku. Já mám. Kdo by spíše vzal do ruky pavouka? Ne, spíš tak se. Já jsem chtěla hodně. Nemůžu nic dát, protože tu není nic na výběr. Musíš něco dát, já určitě ne. Tak se já ne. Kdyby jakože to. Já to ukážu mamám. Kdo by nikdy nevzal do ruky pavouka? Má oboj, nemůžeš oboj. Ano, tak to už to. Sami, ty si bys nevzala. Ty si myslím, že ty bys ho dokázala zrovna vzít. Ne. Nemám tady oboj. Kdo by spíše skočil padákem z letadla? O, to je moje přání. Prosím tě. Ne, ty tě zatáhnu a poletí. A mě je páči, ty jsi takový pošup. A já si myslím, že takhle, tak Lali. A jo. Ty vůbec. Ty a výšky? Výše. Ale takové ty výšky, kde prostě kde... No tam... Vím, že... Co víš? Ty s tvojí psychikou? Jo, to že se ti dělá to, že padá? Mamka! Mamka i nahodu. No, dám. Kdo tráví nejvíce času na záchodě? Co to máš? Já? Ale jo, je pravda, já to počnu. A jo, je prostě, já tam sedím na mobilu a jenom se dívám, ať mám od někoho klid. Odkud ty chceš mít klid? Od vás! Od koho ty chceš od tebe, od tebe a od tebe. Já tam mám utíkat, já ne ty. A máš mi, ti potřebuji ti vrát, protože budu kádat. Já je to prostě. Počkej. Tak od dneška už nechodila za to mobilu. Kdo by si spíše pořídil 10 koček? Teď
Katko! Že tu zvednu všechny, já jenom ne sebe. Každý za sebe, teda kromě Marcela. Já! Ale musíš někoho zvednout, kdo je zvednout? Tak u mě! Sáminka. Jo, to je taková milovníce. Já taky miluji. Kdo by spíše vyšel nebo přešel po cestě nahý? Kam? Já nevím, co Tatka, protože on má jediný velkou sem. Neměl bych si to. Ale... Mamka nevím, určitě ne. To je si myslím, že ty jsi taky, jo, že se nestíš. Nestída. Na mamku. Já mamku určitě ne. Mamka je mamka stída. To by zešlo Kdo by vydržel celý den bez jídla? To přemýšlím. Jo, přemýšlím mezi tebou a Sáminkou. Minko, rozvěle špatně. Mamka? To nevydržela hodinu bez jídla. Tak, a možná někdy i Sáminka, protože ta, ona má takové to svoje hlady předvačení. Obejde, to je schopna se propít. A kdo by vydržel celý den koukat na televizi? To navrát sebe úplně, jo. Jo. Kdybys mi to nevzali, tak ona by se tam proti vás. Asi jo. Vínka by to zvládla, že? Ty bys to, ty nejsi zase takový. Ty, že mňo. Já spíš. Musíme rovná to se televize. Spíš to. Kdo by byl schopný tady toto všechno nechat a odstěhovat se k moři? Sáminka, co máš? Mamka, mamka. Já jsem byla všichni tři a teďka vůbec. Tak ty bys moc nechtěl, to vůbec není to. Tak ty si taky chodit do práce. No tak tam, budem chodit z hlavka. No tak to tak, tak to je takto. Kdo by se rozdělil o čokoládu? To je těžké, že? Sáminka. Sáminka je taková, že jo, vždy by se to rozdělala vždycky. Ale asi jo, no, Sáminka je taková hodná. Taková... kdo by se nerozdělil o čokoládu? Jste normální. Já vím, že bych se nerozdělila. Však ty... Dávám víc, ty mi že ty sníš dřív, než se síly rozdělit. No tak vidíš to. No, tak to se nerozdělíš. Kdo nejvíce ponocuje? Já tak... Ne, ne, ne. Jo, Míko, bereš správně, no. Kdyby to, kdyby jsme jí donutili jít spát, tak by ponocovala tady s taťkou. Jí, počkej, ne. Ty! Jo, vybě. Kdo brzo vstává? Taťka. No a Sáminka má pravdu, jo. Sáminka to je škoda. Ty teď to zastává? No, vyskočí a letí. Ty a na mobil. Kdo by spíše vzal slepici do ruky? Tak to už jí měl, takže. Už jí ruce? Jo, že jo. Fakt? No já. Mamka? Mamka si bojí, aby jí nám vzala do ruky. Aby jí nepohladila. Ne, já jsem jim už ladila předtím, takže... Takže, tady je pak další. To. Kdo by se chtěl stát youtuberem? Sáminka! Youtuberka! Jsme rád! Dvě youtuberky, že? Možná takhle. Možná už jste být obživitelné. Možná takhle. Kdo je z nás největší snílek? Kdo si takové... Jakože si představuje, že to, co všechno bude a tak. A... Ale jo, já mě to teď napadlo, ale mamka. Aha, tak mi všichni tak chválí. A mamka. Kdo nejčastěji hřve? Já jako hřve. Každý někoho. Ale tak nejvíce si taťka, jo? Ty řebeš nejčastěji. Nejvíce. Já nejvíce řebu. Možná nejvíce. On úplně řebe. Vy jste... To je manžel a to je žena. Mhm. Bez toho bych se toho viděli. Takže rodiče, takže rodiče vždycky. Sáďte si! Sáďte si! Dobré, Miko, kde já? Vy to vidíte. Kdo vymýšlí největší kraviny?
tak to je úplně jasné. To ne, tady pryč. Tady. Ale sami kolik, já už vedný. Taťka vymýšlí kraviny. Kdo nejvíce uklízí? To se není teda. To teda, jo a Samika, jo, to je pravda, no. Tam je a já. Ne, ty to tam nechej. Já. Jo. Kdo dělá největší bordel? Samika, ty moc ne. Já jsem mi dej to. Ty dej, já jo. Hej, lift to. Kdo je největší nervák? Jakože se tu nervuje a nadává. Mamka. Mamka. To je jasné. Já si teď myslím, že asi já teďka jsem nervák. Teďka takový nervák. Už jsem nervák? Teďka není nervák vůbec. Yeah. Někdyž něco to yeah. rozbíjí. A tady, to je otázka. Já takhle udělal tohle, tak ty vůbec. Daj to pryč! Daj to pryč! Já jsem taky chudý. Dej to pít! A to tam necháš, jo? A to tam necháš. Je to taková pro holky. Kdo si s váma více hraje? Ty nezvedli. Ne, buď já nebo taťka. Samika. Ne, to neboj se, by ti nic nebylo. No a bojím. Někdy tačka, někdy holka. Mm-hmm. Ale vy i ty. To vidíš. Já nevím. Mínko, kde si s tebou nejvíce hraje? Já. No, já to kdo nejvíce utrácí? Peníze. Já? Lali. Já jsem řekla Lali. Já jako trochu. Ale Lali nejvíc. Samozřejmě, ne. Samozřejmě šetří. Ne, tohle. Ten vůbec. Já furt šestím. Kdo se bojí nejvíce tmy? Že co myslíš na celý vůbec? Já. Ne, já. To je já? Jo. Já? Jo. Tak opět mě, jo. Já se bojím nejvíc. Tak večer uděláme z Tesco dvahy. Na zahradu a zpátky. Tatka, ty bojím nejvíc. Prosím, tačku, prosím. Kvůli sama? No, ty nevídeš ani po schodech. Kdo by vydržel celý den nemluvit? Co? Vy dvě, to si děláte srandu. To nemyslíte vážně. Já nemluvím. A poslední otázka je, kdo má nejvíce oblečení? Asi já s Minkou. Aha. A ještě, co tam ty? To už mám přečtené. Takže, a, sám. Máš všecko? Máš všecko, ano. Kdyby to tak bavilo, tak dej nějakou otázku. Tak Míška, tak počkej ještě. Krásně. Lali, dáme ještě otázku. Kdo je nejvíc, nevím, sladké? Já, by teď už moc teda nejím. Předtím jsem jedla hodně, ale Samínka. Samínka zájem. Samínka je sladká. Já nejím. Ty víš to. Jak někdo byl na záchodě a všichni se na něho dívali, kdo se nestyděl? Bych vás to ani nepustila. A proč si to podle takhle páska? Nevím. To je zajímavé. Já nevím. Tak. To bylo v dnešním videu všechno. Byly to otázky. Pokud byste nějaké otázky měli, otázky, počkej. Na který se prostě neptá. Tak do. Proč se stejně každý zeptá? To mě deptá! No. To mě deptá! To je hlavně, ne? Kdybyste nějaké otázky měli, tak nám můžete napsat a já bych si to dala s Marcelem sama. A nebo pokud byste si dali takovéto otázky na holky, a oni by odpovídali, jakože kdo, jestli mamka nebo taťka si nic jedno, které bude mít. Teď zjistím, že jsi to natočila a bude to vypět. Pak točila? Točila, 19 minut. To ukáž. 19 minut.